No, ale co já tady chci probrat? Já tady jsem jenom ohledně jedné věci, a to se týká hlasování o budoucnosti na severu. A první moje otázka zní tady na chat. Kolik z vás hlasovalo o budoucnosti severu? Já bych řekl, že ta polovina minimálně hlasovala. Jenom se ptám, kdo hlasoval, kdo ne. To nic mě zatím nezajímá. Takže vidím, že asi taková nějaká většina to bude, nebo taková ta polovina asi jo. No. A za chvíličku dám další otázku a ta bude už zajímavější. Ne, já ne, tady ne, dobře, tak jeden z, tady nehlasoval, nevadí. Jedná se mi o jednu takovou věc a udivuje mě to. Takže. Všetci, tak většina z vás tady hlasovala, ale teď mě upřímně zajímá a popravdě mi prosím vás odpovězte. Četli jste všetci, co jste hlasovali, co obnáší ty verze toho hlasování, co bude 1.16 a 17 nebo 1.17, co to obnáší, co to tak bude, co se bude dít, jaké budou změny? Četli jste to popravdě všetci, nebo někteří jenom dali na základě toho, že někdo jim řekl hlasuj pro tuhle variantu a hotovo 20? Proč o tom mluvím vlastně? Je to z toho důvodu, že z nějakých nepochopitelných důvodů se na sebe vyskytují hráči, kteří pokládají otázky, na která je pokládají otázku a ta odpověď je přitom v té variantě toho ten popis prostě toho hlasování, jo? A mám tu takový jeden příklad, takový asi za všecky. Nevím, kdy se to stalo, bylo to někdy teďkom od průběhu toho hlasování. To bylo na severu, někdo se zeptal, že nějaký hráč volil druhou možnost, jenom proto, že nechce vibe. Může mi někdo vysvětlit? Jak to, že hlasoval někdo, protože nechce vibe, když je jasně napsáno, že tam ta druhá možnost, teď mě opravte, jestli tam myslíš, že ta druhá možnost je tady jedna semnáska. Ježiš, že vibe prostě bude? Jo, já tohle nechápu. To samé někdo se ptá, jestli si může dát šalky do baťohu při té jedna semnásce. Ty to tam je napsané taky všecko tohleto. Já tohle nechápu toto. Proto jsem se chtěl tady zeptat, ale je mi jasný, že většina v chatu odpoví. Že hlasovala a četla. Ale zajímalo mě, jestli tu někdo takovej, kdo jenom na základě toho, že mu někdo řekne hlasuj pro tuhle variantu, nebo ti něco udělám. Protože jako jenom někomu říct, že hlasuj pro tohle, nebo nebudem kamarádi. Jo, anebo, nebo ještě horší variant je, že hlasuj pro toho a dostaneš něco za to, jo. To mi přijde celkem jako ubohé a smutné. Jo, ale co se může stát ve výsledku? Ve výsledku se může dělat třeba to, že někdo bude hlasovat pro nějakou variantu. Teď vyhraje ta druhá varianta. A co ten hráč udělá, který ty hráči navedl, tomu, aby hlasovali pro tu druhou variantu. Vezme jim to, zabije jim to, bude jim vyhrožovat, jim to vrátit, nebo co udělá. Jako, tohle mi vadí, jako, že hráči nepoužívají svoji hlavu, nedokážou se sami rozmyslet, co... Kdo by to sakra dělal? No takový případ asi bude zaznamenaný. A věřím tomu, že těch případů nebude jeden. Jeden jsme podchytili, ten hráč dostal ban na týden, protože obvinoval, navadil hráče a sliboval i odměny. Nevím, jak to měl, jako jestli
odvěd dostanou až potom, nebo kdy, já nevím, jak to bude. Jo, ale prostě... Takhle. A bohužel je mi to jako... Je to smutné, jako, že někdo prostě takhle na základě něčeho se jenom rozhodne, že prostě hlasuj pro toto a dostaneš tady, nevím, VIPčko, například. Jo. Byl jsem pak vyhrát druhá varianta a co ten hráč bude dělat potom. Hlavně jak se dozvíš, kdo přesně pro tu variantu hlasoval. No, to je právě to. Pak se nám tu rozvrhne takový nešvar, já už to jenom vidím. Že je tady polovina těch hráčů, co hlasuje pro nějakou variantu, teď vyhraje ta druhá a začne peklo. Kdo hlasoval pro tu druhou variantu? Toho zabiju a takové tyhle věci. To bude fakt veši mazec to. Kurňa. Takže to jsem tak chtěl tady pořešit. Sama, ať se o tom ví. A mrzí mě, že to zachází do takových... také úrovně. Ty musí řešit i nějaké ovlivňování hlasu. Rád mě zajímám, kdo všecko je takhle ovlivněn těma hlasama. A mrzí mě to, že to rozpil do toho závěru. Pak jako mě to jenom nabádá k tomu, abych řekl, aha, dobře, takže vy hlasujete pro tohle, jste ovlivněni. Protože já volím druhou variantu, protože jste ovlivňovali hlasování. No. A co pak to hráč udělá? Bude naštvaný? Na mě? Že jsem mu tak udělal? No tak řeknu, no tak ty jsi to ovlivňoval, tak máš smůlu, já ti dám tu druhou variantu. Takže asi tak, no. Ještě tak jenom informativně pro ostatní. Tahle část streamu bude i na YouTube potom, aby si to mohli případně ostatní zhlédnout.